Ahoj, já jsem MC Včela. Děkuji MC Štíkovi za nominaci. A teda jdu na svůj Hot 16 Challenge. Řekněte mi prosím, co se zase stalo. Rok 2020 nepřinesl málo. A co se to děje? Kam tenhle svět spěje? Kdy tohle to skončí a mlýn se točí? Otáčí se kola od vzdušného zámku a mě jen zajímá, kde je známka panku. Všichni se jen ptají, za co tohle máme, stačí se jen kouknout, kde začínáme. Začínáme u sebe, na ostatní nedbáme a když se potom potkáme, tak děláme, že se neznáme. A pak spěcháme, všeho necháme a svět se poláme. Pak strachy voláme, po vodě koukáme, hlad neznáme a v lidství doufáme. Trochu si zoufáme a známe, neznáme, pomlouváme. A pak stačí málo, míň než by se zdálo, aby se to stalo a lidství za své vzalo. Zaskočí nás slunce, zaskočí nás mráz, pak děje se to znovu, zás a zás. A pak ještě z nás, ať ve dvou to jde s nás, zase sám na sráz, zakopne oblast a zláme si vás. Tak díky, dále nominuju Fixe, Matěje a Ondru, takže ufo do toho.